No, takže tak. A zajdu teď jenom vyfotit auto asi, nebo uvidím. A chtěl jsem jenom pozerat, že je 18:20 a já teď jsem na zastávce ve Bratimově a právě teď jsem čekám na autobus, jak mi přijede 18:28 a jinak nic. No, takže že tady mám zabalené dárky. Pod dárkama mám cukroví na zítra a na pátek. A potom do práce a i něco. A v neděli jedu za malým a za malou. A za segrou a za přítelem jejím. Budu tam 14 dní. Úplně super. A mám se moc fajn. Takže to video pak bude sestříhat a půjde pak na YouTube. Dneska se moc omlouvám, nebude tak jak vždy by mělo být v 18 hodin, ale bude o hodinku později, protože jsem teď na zastávce čekám, je 18:22 a já se moc omlouvám, že nevyjde přímo video v 18 hodin a u Segry nevím, jestli budu mít čas. No takže tak. A chci se zeptat, jenom lidi, chci se zeptat, co dostanete od Ježíška na Vánoce, nebo co vám rodiče kupujou. Bo já mám asi, Segra mi řekla, že mám 3 dárky už na Vánoce, od Segry z Francie mi přišel dáreček už na Vánoce. A právě je 18:22 a já jsem teď na zastavce ve Bratimově na Důlňáku, takže tak lidi. Takže zatím a příjemný večer a jak přijedu domů, tak to vydám přes jednu aplikaci, přes kterou můžu stíhat videa a půjde to na YouTube. Takže čaute.